Ředitelko, vy jste se školením řemeslníků jako Národní památkový ústav začali vlastně v loňském roce. Letos se na tuhle aktivitu navazujete. Můžete ji nějak přiblížit a hlavně řemeslníkům říct nějaký jednoduchý návod, jak se do tohohle projektu zapojit? Tak ten projekt je pokračující a pilotně testované projekty, které byly v loňském roce realizovány Národním památkovým ústavem, se v listopadu letošního roku rozbíhají znovu a moduly zůstávají, bude jich 9, 8 řemeslných a 1 teoretický a vlastně veškeré informace k tomu projektu jsou dostupné na webových stránkách Památkového ústavu a nebo www.obnovakulturnihodědictví.cz. Tam jsou veškeré potřebné informace i přihlášky, i vlastně reflexe z těch minulých kurzů, i přehled toho, co můžou účastníci těch kurzů očekávat od lektorů a od těch mistrů, kteří budou předávat své umění dál.